Radio Egrensis. Radio Egrensis. Radio pro tvůj čas. Krásné úterní dopoledne. Od mikrofonu Rádia Egrensis vás zdraví Martina Pokorná. Já musím přiznat, že na dnešní povídání před desátou jsem se obzvlášť těšila, protože bude o tématu, který v sobě spojuje vědu a také určité tajemno. To jsou alespoň první pojmy, které se mi vybaví, když se řekne vesmír. A náš dnešní host nechává právě do vesmíru nahlédnout všechny, kteří o to projeví zájem. Dnes si budeme povídat s ředitelem společnosti provozující hvězdárnu v Karlových Varech, Miroslavem Spurným. Dobrý den. Dobrý den. Nedávno začalo jaro, dny už se zase prodlužují, noc je kratší, ale zase je mnohem tepleji než v zimě. Dá se říci, které roční období je pro pozorování oblohy nejlepší? Tak ono každé roční období má svoje. Jde o to, že v létě máte krátké noci, ale zase máte teplo. A v zimě je většinou mrazivo, takže pod tou skutečnou oblohou člověk třeba vydrží kratší dobu. Takže každé období má něco do sebe. Určitě. Co konkrétně můžeme vidět v jarním období v těchto týdnech? Tak z těch jasnějších věcí, které jsou pro běžného návštěvníka asi atraktivní, tak teď vlastně ještě je stále vidět večer na obloze taková jedna jasná hvězda, která vlastně není hvězda, ale je to planeta Jupiter. A následně se pozvolna na večerní oblohu dostává planeta Mars, která bude mít teď v dubnu opozici. No a samozřejmě rád návštěvníky pozvu na nejkrásnější objekt, který můžeme vlastně pozorovat z té sluneční soustavy, což je planeta Saturn, která někdy bude vidět dobře potom v tom květnu, červnu. Mm-hmm. Co se týče té pozorování a návštěvy, tak máme obrovskou nevýhodu díky letnímu času, že se vlastně teď dostáváme do toho pozdějšího času a tudíž třeba, když chtějí přijít rodiče s malými dětmi a ty objekty jsou skutečně krásné, tak musí počítat, že to pozorování začne až kolem 9:30. My si budeme v celé téhle hodině povídat o činnosti Karlovarské hvězdárny a pokud vás, milí posluchači, zajímá něco konkrétního, tak se ptejte dnes pouze na Facebooku Rádia Egrensis. Rádio Egrensis. Pojďte nám nejdřív přiblížit historii vaší hvězdárny. Jakou má vůbec astronomie na Karlovarskou tradici? Tak s ohledem na to, že se jedná o lázeňskou oblast a lázeňáci vlastně mají klidový režim, takže večer se dá říci, že mají povinnost být po večerce na hotelu, tak vlastně velmi krátkou. Mm-hmm. Nicméně samotná hvězdárna byla založena už před 51 lety. Jakou technikou v té době disponovala? Byl třeba tehdejší dalekohled srovnatelný s těmi, které v té době měly jiné hvězdárny? Tak určitě. Řada těch přístrojů, které byly pro tyto hvězdárny konstruovány, tak byly konstruovány partou nadšenců, kteří je stavěli, dneska se těmto lidem říká astronomové amatéři. A náš vlastně největší dalekohled měl průměr 25 cm a ohnisko 1500 mm, což je na tu dobu vlastně přístroj poměrně veliký. Dnes nutno podotknout, že to patří mezi ty přístroje menší. Kdy zažila Karlovarská hvězdárna největší rozkvět? Kdy byli lidé tak jako nejvíc nažhavení k pozorování vesmíru? Já bych tipla, že to bylo někdy v době rozvoje kosmonautiky v 60. 70. letech. Ano, přesně tak. V roce 1957 vlastně odstartoval první Sputnik a i ten tehdejší astronomický kroužek, který vedl pan František Krejčí, se rozhodl, že postaví v Karlových Varech si jakýsi stánek, kde by mohli pozorovat. Tak někdy v roce 59, vlastně předvečer toho výročí toho Sputniku, položili základní kámen a poté až do roku 1963 své pomocí vlastně ten objekt stavěli. Potom ovšem hvězdárna v Karlových Varech vyhořela. Podařilo se jí obnovit v té samé budově, nebo se musela stěhovat? Tak ono to vlastně bylo až po 10 letech. Vyhořela v roce 1971 a to je právě ta doba, kdy zažila největší rozkvět, kdy ta návštěvnost byla veliká díky kosmickým letům a těmhle s těm atraktivním věcem v té době. No a podařilo se jí obnovit vlastně do širší podoby, podařilo se jí rozšířit, sice ne podle původně zamýšlených plánů, ale do takové podoby, kde byla potom použitelná pro běžný provoz i v té době po roce 89. A jak se po roce 1989 změnil provoz hvězdárny?
tak změnil se tím způsobem, že lidé vlastně začali mít trošičku jiné starosti, začal vlastně rozkvět počítačů, byla daleko větší informovanost, takže hvězdárna pro potřeby kroužku už třeba nebyla tak atraktivní, ale samozřejmě ještě v té době tam chodilo hodně lidí, kteří se zajímali o aktivní pozorování a dá se říci, že ten provoz se potom měnil směrem k turistům, to znamená, aby vlastně byla možnost navštívit hvězdárnu jako návštěvník Karlových Varů, aby byla možnost pro děti vlastně, které se o tohleto zajímaly, tak tam běžel astronomický kroužek a samozřejmě jsme v té době zahájili letní tábory, které se staly vlastně takovým vyvrcholením vždycky celého toho roku, kdy na hvězdárnu přijela zhruba 30 až 40 dětí. O tom všem ještě budeme mluvit vůbec o současnosti Karlovarské hvězdárny. Nicméně vraťme se teď ještě k osobnosti Františka Krejčího. V loni dostala hvězdárna po něm jméno. Oficiálně se tedy teď jmenuje Hvězdárna Františka Krejčího Karlovy Vary. Chystáte ještě nějakou další akci, kterou byste zakladatele vaší hvězdárny připomněli? Tak určitě, protože to výročí, my to vlastně vážeme na výročí jeho úmrtí, které letos 13. června bude to 30 let, tak vlastně bychom rádi během toho května června tu jeho osobnost připomněli. Mimochodem ještě bych rád dodal, že je po něm v Karlových Varech pojmenována ulice a také už po něm astronomové z Ondřejova pojmenovali planetku. Radio Egrenzis. Tvůj společník pro každý den. My jsme si zatím povídali především o historii hvězdárny. Ovšem, Karlovarská hvězdárna má co nabídnout i v současnosti. Já předpokládám, že tím hlavním je pozorování oblohy. Koná se každou noc nebo máte vyhrazeny některé konkrétní dny? Tak před lety to fungovalo tak, že jsme samozřejmě měli stálou otvírací dobu, která byla většinou orientována na víkend. To znamená, každý pátek a sobotu mohli lidi přijít na hvězdárnu. To se časem ukázalo jako velice problematické, protože zpravidla v pátek kolem poledního se zatáhlo a v neděli kolem poledního se udělalo hezky. Takže ano. Jsme víceméně měli na hvězdárně lidi, když bylo zataženo. Proto jsme zavedli takovou operativnější podobu otvírací doby, která je daná možnost dnešními technologiemi, kdy můžeme komunikovat s lidmi podstatně více a sice mezi 13. hodinou, což je takové asi ideální, kdy už člověk ví většinou, jestli večer to jasno bude nebo nebude a 16. hodinou si lidi můžou zavolat, můžou se takzvaně zaregistrovat a my s nimi potom po té 16. hodině podle aktuálního počasí komunikujeme a domlouváme vlastně na večer přesné vlastně informace o tom, jak bude. Samozřejmě má to pro nás tu druhou možnost, že jim můžeme vysvětlit, jak to na hvězdárně chodí a máme také možnost jim vlastně ještě na poslední chvíli třeba oznámit, aby nejezdili. Pokud k nám na hvězdárnu někdo jede třeba z Mariánských Lázní, tak je to přece jenom kus. A je lepší mu říci, že se zatahuje, než ho vlastně na tu hvězdárnu vodit v den, kdy nic nebude vidět, když následující den bude třeba hezky. Jak velká skupina lidí se musí objednat? Může přijít třeba jenom dvojice nebo jedna rodina? Tak tady není problém o tom se domluvit i s jedním návštěvníkem, který by chtěl v ten den přijít. Podstatné je, že musí být jasno a ti lidé vlastně můžou přijít sami, můžou přijít ve dvojici, může přijít celá rodina, ale může se také stát, že chce přijít velká exkurze, tak tam je samozřejmě nutné se domluvit maličko dopředu, aby jsme na to byli připraveni, protože tyto exkurze je nutné zajistit aspoň ve dvou. Jak se mají lidé na hvězdárnu obléknout? A mají si sebou brát něco zvláštního nebo naopak, co by se na hvězdárnu nosit nemělo? Tak ono je těžké říci, co by se nosit nemělo. Jedna z věcí, která je třeba při tom pozorování obvyklá, lidi sedí vlastně a čekají na podívání se na objekt a najednou jim tam zazvoní mobil a teď ta jasná obrazovka je osvětlí, takže samozřejmě nic nevidí, takže já většinou doporučuji, aby si lidi vlastně na pozorování, když nesvítí měsíc, vlastně ten mobil nebrali sebou, ale to je spíš takové doporučení až v průběhu té akce, ale jinak pokud je samozřejmě zima, to znamená, jsou takové ty chladnější noci, tak je nutné, aby se lidi dobře oblékli, ale před tím pozorováním jako takovým, než jdou vlastně na to do té zimy, než které může trvat třeba i hodinu, tak vlastně se snažíme jakoby co nejvíce vysléct si v tom teple, aby měli pak zase možnosti na sebe něco brát. Kromě těchto pozorování hvězdárna pořádá také pravidelné akce pro děti i dospělé. O co se jedná?
Tak my jsme zařadili do programu možnost, aby rodiče s malými dětmi, zejména takovými těmi úplnými prcky, v podstatě měli možnost přijít na hvězdárnu alespoň jednou do měsíce. Je to vlastně v sobotu odpoledne, pravidelně to bývá, pokud tam není nějaká výjimka, třetí sobotu v měsíci ve 14 hodin a pak pouštíme dětem astronomické pohádky. Nepouštíme jim běžné pohádky, které můžou vidět jinde, ale většinou tvorbu, kterou jsme na hvězdárně dělali sami. Chodí na tyhle akce spíš uzavřená skupina lidí, nebo mohou přijít i nováčci, kteří toho, dejme tomu, o astronomii moc nevědí, ale chtěli by se něco dovědět? Tak pro vážnější zájemce máme astronomické kroužky, ty jsou vlastně mimo tyto programy, ale tady na tyto akce, na večerní pozorování nebo na ty programy pro děti můžou přijít úplní začátečníci. A do toho astronomického kroužku se musí přihlásit v září, nebo je možné i během roku? Samozřejmě možné i během roku, ale daleko lepší je, když ten astronomický kroužek začíná vlastně někdy v říjnu, tak je lepší, když jsou tam přihlášení vlastně od toho začátku. Vy jste se také zapojili do projektu Astronomie na školách. V čem spočívá? My jsme se pokusili podat projekt do operačního programu vzdělávání pro konkurenceschopnost a ten se nám podařilo získat. V současné době máme 9 partnerských škol vlastně po celém Karlovarském kraji, s kterými už se spolupracujeme. Spočívá v tom, že chodíme po vybraných třídách a doplňujeme tam školní učivo a pak těmto dětem vlastně nabízíme možnost se dále školit na hvězdárně během takzvaných víkendovek a seminářů. V loni dostala hvězdárna k 50. narozeninám nový dalekohled. Můžete ho popsat pro nás lajky? Řekněte nám, co umožňuje ve srovnání s tím jeho předchůdcem? Tak jak jsem tady říkal už v tom prvním bloku o dalekohledu, který hvězdárna měla, tak my jsme ten dalekohled používali strašně rádi a sloužil nám vlastně až do roku 2009, kdy došlo k jeho výpadku, selhání vlastně toho řídícího softwaru, protože se nám ho podařilo automatizovat. Že vám do toho skáču, to byl ten úplně původní z těch 60. let? Ano, to byl ten úplně původní z těch 60. let. My jsme vlastně v 90. letech, kdy ještě moc počítače vlastně nebyly rozběhnuté mezi veřejností, tak jsme hledali vlastně možnost ho řídit počítačem a to se nám podařilo, takže vlastně celé to první desetiletí po roce 2000 se nám dalekohled nastavoval přes souřadnice, strašně moc to vlastně urychlilo práci a umožnilo návštěvníkům vidět trošičku víc, než když by se to hledalo ručně. Následně se dalekohled rozhodl v podstatě, že ukončí svoji činnost, byl přece jenom už trošičku starší a stavěn z takových těch materiálů vlastně z těch 60. let. Samozřejmě on nebude mít konec toho typu, že by skončil někde na šrotišti. My se chystáme z něj udělat velice zajímavý exponát pro návštěvníky, takže se určitě v příštím roce mají návštěvníci na co těšit, neboť s ním budou moci pozorovat oblohu, vlastně i když bude zataženo. Každopádně chtěli jsme vlastně získat dalekohled, který by splňoval kritéria současné doby, kam by bylo možné umisťovat kamery speciální, které astronomie dnes používá, takže bylo nutné zkonstruovat dalekohled nový a také nám šlo o jeho průměr té sběrné plochy toho hlavního zrcadla, takže současný dalekohled má průměr 400 mm, je tedy, dá se říci, dvojnásobně většího průměru a tyto dalekohledy už patří mezi ty větší, které umožňují dělat hlavně odbornou činnost. Radio Egrenzis. Radio Egrenzis. Vy jste zmínil specializované kamery, které je možné namontovat na váš nový dalekohled. Co všechno tyhle kamery umožňují? Tak v astronomii se vlastně nejedná o běžnou fotografii toho typu, že vlastně používáme nějaké krátké expozice, většinou se používají dlouhé expozice. A u kamer, které používají čipy, jde o to, že se vlastně zašumují, protože se ten čip zahřívá, takže je nutné je chladit. Takže se jedná o takzvané CCD kamery, což jsou kamery, které chladíme na nižší teplotu a tím se zbavujeme šumu. A tyto kamery následně potom nám umožňují dělat vysoce sofistikovaná odborná pozorování. Třeba ten, kdo nemá možnost podívat se k vám na hvězdárnu tak často, jak by chtěl, může se podívat na stránky www.astro-webcast.eu. Co všechno tam najde? Tak najde tam celou řadu
pozorování, která se vlastně podařilo udělat za posledních, řekněme, 10 let. My jsme s těmito stránkami začínali v roce 2003, kdy bylo naší snahou vlastně se pokusit udělat přímý přenos takzvaného transitu Merkura přes sluneční disk. Následně v roce 2004 jsme se pokoušeli o přenos transitu Venuše, což je ještě daleko vzácnější jev. A poté jsme si říkali, že vlastně začneme z hvězdárny vysílat a budeme se snažit lidem ukazovat měsíc a takové ty jasnější vlastně objekty. No a přerostlo to v takový pokusy vlastně, že se tam dnes dějí pozorování i jiných typů. Snaha byla vlastně návštěvníkům umožnit pozorovat třeba i pozdě v noci, protože ne všechny úkazy se koncentrují na večer, ale může třeba být něco vidět krásně ráno a potom je dost těžké se na hvězdárnu dostat. Takže naleznou tam bohatý archiv pozorování a aktuální pozorování, která běží, když naši kolegové mají možnost pozorovat, to znamená je jasno. Vaši kolegové, to znamená, že spolupracujete i s dalšími hvězdárnami, kde jsou také umístěny ty kamery? Tak my jsme vlastně spolupracovali s kolektivem lidiček, který tahle ta věc vlastně bavila, takže máme spíše vlastní spolupracovníky, kteří ani tak nejsou z hvězdáren, ale baví je to, mají vlastně doma nějaké zařízení a občas se stává, že vyráží do přírody a tam potom odtud vysílají. Takže máme třeba kolegu, který sídlí ve Švihově a dělá potom krásné snímky, vlastně tam přímo je tam třeba vidět občas i silueta toho hradu, takže je to taková trošičku romantika. Tohle všechno, o čem jsme doteď mluvili, pozorování oblohy, to jsou všechno věci, kterých se mohou účastnit i laici, amatéři. Součástí vaší činnosti je ovšem také setkávání odborníků v oblasti astronomie. Právě jedna taková velká mezinárodní odborná konference by se měla konat teď v dubnu. O co se bude jednat? Tak tato konference se v Karlových Varech koná už po šesté. Je to vlastně seminář zabývající se rentgenovou a gamma astronomií. Zjíždí se tady zhruba 50 lidí z celé Evropy a jedná se občas i o poměrně známé vědecké kapacity. A ti lidé si tady vlastně vyměňují své zkušenosti, mají různé prezentace. Ten seminář má oficiální jednací jazyk v angličtině, ale je otevřen i veřejnosti. Je to ovšem určeno především odborníkům, nicméně veřejnost je tady zvána také. Samozřejmě, všechny ty přednášky jsou volně přístupné, pokud dotyční nemají zájem se v Karlových Varech ubytovat, pak se samozřejmě stávají běžnými účastníky toho semináře. Rádio pro tvůj čas. Rádio Egrenzis. Co se děje na hvězdárně během celého roku, to jsme už celkem podrobně probrali. Jaký je ale prázdninový režim? Pokud chce někdo pozorovat letní oblohu, může se objednat a přijít stejně jako kdykoliv jindy? Tak určitě, celé léto je možno se objednávat vlastně na pozorování každý večer a záleží tam opět na tom počasí. Během léta pořádáte také prázdninové tábory pro děti, zaměřené právě na astronomii. Pro jak velké děti jsou určeny a jaká je jejich kapacita? Tak hvězdárna pořádá tábory v tradici už skoro 20 let a jedná se o snahu najít zájemce, vlastně vážnější zájemce, kteří by rádi se té astronomii věnovali. Dost často se nám to osvědčilo, našlo se tam mezi těmi dětmi z těch táborů poměrně dost vlastně spolupracovníků budoucích. Věková spodní hranice pro ten tábor je vhodná tak třetí třída vychozená, aby dítě už mělo představu o tom, co je vlastně po něm chtěno, protože dívat se na oblohu je krásná věc, ale pokud potom se té astronomii máte věnovat malinko odborně a vlastně něco si o tom zjišťovat, tak to znamená už malinko mít jakousi představu. Horní věková hranice na táborech byla většinou kolem těch 14 let z toho důvodu, abychom na táborech neměli veliké věkové rozpětí a také proto, že existuje v republice další akce, na kterou se tito starší zájemci nad 15 let mohou přihlásit. Je to příměstský tábor, že tam ty děti nocují, je to přímo u vás na hvězdárně? Je to přímo u nás na hvězdárně, co se týče příměstského tábora, tak já jsem tady byl vždycky tak trošičku skeptik, protože dělat astronomický tábor, který probíhá jenom ve dne, kdy dítě ráno v 8 přijde a 16 hodin jde domů, tak je opravdu trošičku zvláštní. Přesto jsme ty příměstské tábory vyzkoušeli a děti na ně jezdili v posledních několika letech, ale přece jenom se chceme vrátit k tomu, aby děti měly možnost především
se podívat na noční oblohu a pozorovat tam. A ten režim je vlastně takový, že v noci se pozoruje a přes den by se měla vyhodnocovat ta napozorovaná data. Ještě mě napadá opačná varianta, že byste udělali takový noční příměstský tábor. Brát je na noc k vám na pozorování a ve dne, že by se doma vyspali. Tak samozřejmě je to zajímavý nápad, ale má to jeden háček, jestli by ty děti skutečně doma spaly. To je taky pravda. Je podmínkou, aby se to dítě, které k vám jede na tábor, opravdu hluboce zajímalo o astronomii, aby třeba během roku docházelo k vám do astronomického kroužku? Tak my jsme se snažili rozdělit ty tábory do dvou kategorií. Ta jedna kategorie, která si získala přízvisko expedice, tak je takový trošičku tábor pro ty vážnější zájemce, kde už by ti zájemci měli malinko víc chtít vědět a něco se tam chtít naučit. A ten druhý typ tábora je opravdu tábor, kde ty děti naťukáváme, dáváme jim tam možnost se seznámit s těmi úplnými základy a tam potom může přijít opravdu dítě, které to zajímá, které by chtělo v noci pozorovat, aby se nám potom nestávalo, že polovina tábora nechce třeba na tu noční pozorování vůbec vstávat a proto vlastně je tam nakonec v uvozovkách zbytečně. Můžou se ještě děti hlásit na letošní rok na tábor? Kolik máte ještě volných míst a dokdy se musí přihlásit? Tak určitě se přihlásit můžou. Máme vlastně na stránkách kampaň za tyto tábory, jsou tam poměrně přesné informace a probíhá to tak, že se účastník vlastně může přihlásit přes naše webové stránky vlastně předběžně, následně dostane přes internet závaznou přihlášku a komunikujeme s rodiči potom už výhradně po internetu. Co se týče termínu přihlášek, tak samozřejmě ideální je to zkusit stihnout do konce dubna, protože většinou ty tábory bývají plné do konce dubna, ale jako pokud samozřejmě se občas volná místa najdou, my se samozřejmě snažíme tu kapacitu trošičku omezit právě proto, aby se děti mohly v noci dostat častěji k dalekohledu, protože když máte tábor tohoto typu, kde je potom třeba 30-40 dětí, tak je to velký problém ta astronomická pozorování pro ně udělat tak, aby tam nečekali frontu, případně tam neusínali. Chystáte ještě nějaké další prázdninové akce, třeba i pro dospělé? Tak samozřejmě tady bych rád řekl, že některé akce jsou přístupné od věku těch 8 let až po 99. To jsou právě ty odborné expedice, na které bychom vítali třeba i starší zájemce, kteří by chtěli fotografovat, tam to opravdu věkově omezeno není, ale jinak vysloveně pro dospělou kategorii máme akce spíše, pokud oni projeví zájem a chtěli by na hvězdárně třeba si uspořádat víkend a vlastně pozorovat tam s námi. Takže slyšeli jste, milí posluchači, pokud si myslíte, že letní astronomický tábor je to pravé ořechové pro vaše dítě nebo i pro vás, neváhejte a hlaste se. Ještě jednou nám, pane Spurný, zopakujte, co všechno můžeme vidět na nebi v nejbližších měsících. Tak určitě bych rád pozval návštěvníky na ten zmiňovaný Mars, který má opět po 2 letech vlastně opozici. Rád bych na to upozornil s ohledem na to, že po internetu koluje velice zajímavý hoax, který opozici Marsu směruje vždycky na 26. srpna. Ostatně toho 26. srpna byla opozice v roce 2003, kdy stály na hvězdárny vlastně obrovské fronty, protože na jisté televizi jeden redaktor řekl, že to bude opozice, kdy bude opravdu ten měsíc vidět, teda Mars vidět jako měsíc velikosti úplňku. Od té doby z toho vytvořili dokonce internetovou prezentaci a ta řadu lidí mate. Takže skutečně máme letos opozici v polovině dubna, takže pokud to nechcete promeškat, tak samozřejmě jste zváni. No a potom vlastně se na večerní oblohu dostane ten Saturn, který je skutečně nádherný a já vřele doporučuji se na něj přijít podívat naším největším dalekohledem v Karlovarském kraji. Pane Spurný, já vám moc krát děkuji za to, že jste přijel k nám do Chebu a doufám, že jste navnadil naše posluchače k návštěvě hvězdárny, stejně jako mě. Budu se těšit na shledanou, buď tady u nás na Radiu Egrenzis, anebo u vás na hvězdárně. Děkuji mnohokrát za pozvání.